Druhá světová válka, část čtvrtá. V minulé části jsem se dostal k přepadení Polska. Nepočítám-li Anschluss Rakouska a protektorát Čechy a Morava, bylo Polsko prvním státem, který Hitler napadl vojensky, tedy který obsadil pomocí války. Podívejme se teď na to, jak na tom byly oba státy před válkou z pohledu vojenských sil. Polsko disponovalo 39 divizemi, 16 brigádami a mělo 4300 děl, 880 tanků, 400 letadel a Polákům ve válce s Německem pomáhali i českoslovenští vojáci a piloti. Pozemního vojska bylo začleněno 100 000 mužů a 190 perfektně vyškolených pilotů. Celkem pozemního vojska, to byli specialisté těch 100 000, jinak mohli Poláci do boje poslat 950 000 mužů. Vrchním velitelem polské armády byl Edward Schmigli-Ritz. Němci disponovali 60 divizemi, 4 brigádami, měli k dispozici 10 000 děl, 2700 tanků a 4000 letadel. Na Polsko ale současně zaútočil i odvěký nepřítel Polska, Sovětský svaz. Ten do Polska vyslal více než 33 divizí, více než 11 brigád, 4950 děl, 4736 tanků a 3300 letadel. Na Poláky, a to se málo ví, zaútočilo i Slovensko, které bylo, jak víme, zcela v područí nacistického Německa. To disponovalo 3 divizemi. Na Polsko tudíž zaútočilo celkem 1,5 milionu Němců, více než 800 000 Rusů a 51 306 Slováků. Proti necelému milionu velmi špatně vyzbrojených Poláků tak stálo více než 2 miliony 650 000 mužů, když počítáme všechny státy útočící. A takové přesile, navíc při útocích ze všech stran, se Poláci prostě nemohli ubránit. Na straně útočníků velili Němcům Fedor von Bock, ten velel skupině armád Sever, Gerd von Rundstedt, ten velel skupině armád Jich, a dále pak Michail Kovaljov, velel běloruskému frontu, Semyon Timošenko, velel ukrajinskému frontu a Slovákům velel Ferdinand Čatloš a armáda se jmenovala Polní armáda Bernolák. Hned z počátku líčení polské války, to abych potom na tento údaj nezapomněl, se podíváme na ztráty. Poláci měli celkem 66 000 mrtvých, 133 700 zraněných a 694 000 zajatých vojáků. Jejich pomocníci, Čechoslováci, kteří pomáhali, měli 7 mrtvých a 6 zraněných. Na straně útočníků Němci měli 16 343 mrtvých, 27 280 zraněných a 320 pohřešovaných. Sovětský svaz měl 1475 mrtvých nebo pohřešovaných, přesnější členění tady není, a 2383 zraněných. Slováci měli 18 mrtvých, 46 zraněných a 11 pohřešovaných. I z těchto údajů zcela jasně vyplývá na jednostranný průběh války. Vždyť také probíhala velmi krátce. 1. září 1939 Němci se Sovětským svazem zaútočili a již 6. října 1939 se Polsko vzdalo a celá jejich armáda, tedy ti, kdož přežili, se dostali do zajetí. Přestože polská diplomacie se neustále snažila o dohodu s hitlerovským Německem na tažení proti Sovětskému svazu a dokonce již mnohem dříve Polsko podepsalo s Německem pakt o neútočení, to bylo 26. ledna 1934, nacistické armádní velení již od roku 1936 pracovalo na tzv. Plánu Fall Weiss, tedy plán bílý, který podrobně popisoval útok na Polsko. První finální koncept plánu generála Rundstedta byl Hitlerovi předložen 7. května 1938
a finální verze plánu na přepadení Polska byla schválena o dva týdny později, tedy 21. května 1938. Z toho vyplývá, z těchto dat, že všechny diplomatické pokusy Poláků byly naprosto zbytečné a Hitler jenom mlžil. Poláci se i přes snahu o spojenectví obávali, že je Německo napadne, a proto požádali britskou vládu o tajnou spojeneckou dohodu. To bylo 24. března 1939 a Britové ji podepsali 6. dubna. Spojeneckou smlouvu s Polskem z roku 1925 aktualizovala v této době i Francie. Smlouvy byly jedna věc, ale jejich plnění bylo věcí druhou. Německá vojska byla již soustředěna podél polských hranic. Podle prvotního plánu měla německá armáda zaútočit 26. srpna brzy ráno. Proto došlo i ke zmiňovanému Jablunkovskému incidentu. Jenže právě toho dne podepsali představitelé Británie písemné garance Polsku, kde se obě strany zavazovaly ke spojenectví v případě německého útoku. Hitler se to dozvěděl a ještě téhož dne datum útoku odložil. Poláci dokonce 30. srpna vyhlásili všeobecnou mobilizaci, ale na velký nátlak spojenců, kteří se za každou cenu chtěli vyhnout válce s Německem, ji Poláci nakonec odvolali. Hitler Západ navíc balamutil tím, že téhož dne poslal vyjednavače, kteří měli projednat možnost územních požadavků na Polsko diplomatickou cestou. Nezdařilo se. A v Evropě zavládly zmatky. Proto polská vláda opět vyhlásila všeobecnou mobilizaci, ale o den později, tedy 31. srpna 1939, ale to už bylo pozdě. Protože ráno ve 4 hodiny 1. září vyrazili nad Polsko nejprve bombardéry a německé armády se poté vylily do země. Zásluhou zmatku na polské straně bylo na svých pozicích jenom asi 65% polských vojáků a ještě navíc jim chyběly jakékoliv rozkazy. Už jsem říkal, že jako první bylo napadeno Westerplatte u Gdaňsku, kde se zapojily i slovenské jednotky. Velká Británie a Francie reagovaly rychle. A již 3. září 1939 vyhlásili německou válku. Faktem ale je, že tyto země neměly schopnost tuto válku vést na významné úrovni. Zatímco letecká a námořní válka byla zahájena okamžitě, pozemní vojska západních spojenců neměla ani dostatek mužů, ale ani dostatek zbraní. Británie byla schopna postavit jenom malý expediční sbor, který odeslala do Francie, kde se zastaralé a nemoderní mobilizační mechanismy francouzské armády rozbíhaly zmatečně a velmi pomalu. Navíc francouzská válečná doktrina rozhodně nebyla Polsku nakloněna, takže po vyhlášení války se francouzská vojska teprve pomalu šikovala a čekala na Hitlerovu chybu. A zatím na východě v Polsku probíhala tragédie. Polská armáda bojovala zoufale a statečně, ale za situaci, v jaké se ocitla, nebyl úspěšný odpor možný. Jak jsem jí říkal, Poláci nebyli ani plně mobilizovaní, ani neměli obsazené strategické a pro obranu velice důležité pozice, protože německé tanky postupovaly příliš rychle. Velké ztráty hned prvního dne utrpělo polské letectvo, ale již jsem říkal, že slova o zničení celého polského letectva byla pouhým mýtem. Naopak, polské letectvo první útoky přežilo a bojovalo s ohromnou houževnatostí, přičemž způsobilo Luftwaffe mnohem větší ztráty, než li Němci očekávali. Nicméně celková válečná situace byla pro zemi beznadějná. Polské tanky, špatně organizované, nemohly čelit nejmodernějším a daleko výkonnějším tankům německým, které postupovaly klínovitě podle pravidel bleskové války. Nemotorizovaná polská pěchota byla na otevřených polských pláních doslova masakrována, stejně jako nemoderní polská jízda. Neschopnost se rychle přesunout byla příčina rychlé zkázy těchto jednotek téměř bez obětí na německé straně. Navíc docházely síly i polskému letectvu, které nemělo dostatek paliva, ale ani bomb, aby napadalo útočící německé tankové kolony a motorizované jednotky,
a navíc byly nemoderní polské stroje, většinou se jednalo o dvojplošníky, sestřelovány moderními letadly Luftwaffe. Útok začal, jak jsem již říkal, 1. září. A již 8. září stály jednotky 4. tankové divize na varšavských předměstích. Polská armáda se 9. září vzepěla k poslednímu zoufalému pokusu alespoň oddálit nevyhnutelný konec. Zoufalý útok trosek armád Poznaň a Pomoří proti levému křídlu a týlu skupiny armád Jih byl veden s úmyslem zastavit její postup a probít se k Varšavě a podpořit jeho obranu. Byla svedena významná bitva na Bzuře. Byla to největší bitva této války, polsko-německé, a tak se na ní podívejme zblízka. Tato bitva na Bzuře byla největší bitvou za celou dobu invaze Němců do Polska. Odehrávala se od 9. září do 18. až 22. září. Jak postupovali Němci na Varšavu ze dvou směrů, dostávala se armádní skupina Poznaň do sevření ze severu i jihu. Skupina zatím neměla příliš mnoho ztrát a proto se její velitel generál Tadeusz Kutrževa rozhodl k útoku na 8. německou armádu generála Blaskovice. Vrchní velení to však zamítlo. Teprve, když se dostávala do obklíčení armáda Lodž, dostal povolení k odlehčovacímu útoku na odkryté křídlo německé 8. armády. Velitel skupiny armád Jih von Rundstedt si toto nebezpečí uvědomoval, ale uklidnila ho zpráva rozvědky, že větší část poznaňské armády byla vlakem již přesunuta do Varšavy. Když se po týdnu dostali tanky na předměstí, tak rychle to nečekal nikdo. Teprve nyní dostal generál Kutřeba povolení k útoku. Ale bylo však už příliš pozdě. Na řece Bzuře nastal v celém německém tažení do Polska nevídaný moment. Polská armáda najednou měla početní převahu. Večer 9. září vyrazily polské jednotky do útoku. Byly to jednak pěší divize, byly tři, které byly na křídlech podporovány jezdeckými brigádami Podolska a Wielkopolska. Němce překvapili. Nicméně německá 30. divize kladla u města Piatek velmi tuhý odpor. Toto město Poláci dobili až po nasazení svých tančíků a záloh. A došlo opět k paradoxní situaci polského tažení. Ne 10. září obě německé divize utíkaly. Jenom 1500 vojáků padlo do polského zajetí. Jenomže v průběhu dalších dvou dnů ztratil polský útok dech a Němci bleskově zareagovali. První tanková divize přenechali dobývání Varšavy jiným a bleskově vyrazili na západ, aby obklíčili celou polskou armádní skupinu. Zásluhou naprosté motorizace pěších oddílů obnovili Němci do dvou dnů velkou početní převahu a proto rozkaz hlavního polského vedení, aby se skupina Poznaň probila k Radomy a zaujala obranné pozice u Visly, byl jenom polskou čirou fantazií. V té době již 9 polských divizí čelilo 19 divizím německým, z nichž 5 bylo tankových. Generál Kutrževa udělal jediné, co mu zbývalo. Spojil se s troskami armády Pomořany a pokusil se probít do Varšavy. Byl to jen plán. Němci jej však předešli. Když se polské jednotky stačily sformovat k probíjení, zaútočila na ně Luftwaffe, a to hned 820 letadly. Ta svrhala na nešťastné Poláky více než 328 tun bomb. A hned pak zaútočili tanky. Na řece Bzuře Němci vytvořili doslova kotel. Cesta z něj vedla jen úzkou skulinkou severně od města Sochačeva a tou se vydali zbytky obou jezdeckých brigád a dvou pěších divizí, kterým se podařilo probít se do kampionského pralesa severně od Varšavy. Zbytek Poláků se bránil Urputě ještě dva dny, ale 18. září se organizovaný odpor zroutil. Němci pak ještě tři dny celý prostor čistili, protože byly skupinky, ale i jednotlivci, kteří se vzdát nechtěli.
ti pak většinou padli, protože ani Němci je již do zajetí brát nechtěli. Ale i tak, tady u Bzuři, padlo do zajetí 120 tisíc polských vojáků a důstojníků. Tato statečná oběť polských vojáků umožnila armádám Lodž a Varšava zaujmout obranné pozice v hlavním městě, ale hlavní nápor Němců oddálila jenom o týden. Ukázal však na ohromné nedostatky polské armády. Za prvé, faktickou absenci mobility. Pěšáci chodili pěšky a to samozřejmě velmi limitovalo nasazování jednotek tam, kde to bylo potřeba. Za druhé, zastaralé a naprosto neúčinné prosazování jízdy. Ukázalo se, že jezdci už do této války vůbec nepatří. A za třetí, Poláci měli velmi zastaralou komunikační techniku. Zásluhou toho generál Kutřeba nedokázal svou ofenzivu skoordinovat s dalšími polskými oddíly v tomto varšavském prostoru, které o bitvě mnohdy ani nevěděli. Ale i tak byla bitva na řece Bzuře největší bitvou, kterou Poláci s Němci svedli. Nikde jinde již podobnou šanci nedostali. Po této bitvě vydal vrchní velitel polské armády Ritz Schmigli rozkaz, aby se zbytky armád probily k Varšavě a posílili její obranu. Chtěl vytvořit obranou linii na řekách Visla a San. Snahy na probití však byly minimální. Převaha německých vojsk byla obrovská. Veškeré naděje Poláků na obranu pohasly 17. září. Stále hovořím o roku 1939. Tento den se Sovětský svaz v souladu s tajnými dohadami a především ve znění paktu Molotov-Ribbentrop přidal k útoku na Polsko. Armády Kovaljova a Timošenka zaútočili jak ze severu, tak z jihu. A s Polskem byl konec. Polská vláda a část velení polské armády samozřejmě ze země uprchlo a nechalo zemi a její obyvatelstvo na pospas řádění nacistů. Dne 28. září kapitulovala Varšava. 29. září pak pevnost Modlin a 2. října kapitulovali obránci poloostrova Hel. Jako poslední jednotky kladoucí organizovaný odpor se vzdali oddíly generála Kléberga a to bylo 5. října. Od samotného počátku invaze do Polska se Němci dopouštěli válečných zločinů. Bombardovali civilní obyvatelstvo. Zcela bombardování byla zničena města Věluň, Frampol, Sulejov, Janov, Lubelský nebo Bilgoraj. Nikde v těchto městech nebyla vojenská posádka. V prvních týdnech války bylo 10% Varšavy srovnáno se zemí. Později ji nacisté zničili celou. Nacisté hned od svého vstupu na polské území začali systematicky vraždit polské obyvatelstvo. Ku příkladu německá Luftwaffe s oblibou bombardovala kolony civilních obyvatel utíkajících před Němci a piloti se bavili i tím, že tyto civilisty postřelovali z kulometů. A začali okamžitě i s vražděním válečných zajatců. Hned z první várky zajatých polských vojáků povraždili 3000 z nich. Kolik bylo hned počátku války povražděno civilistů, se ani přesně neví. Vždyť Němci vypálili na 400 vesnic, když jejich obyvatele postříleli. Na dobitých územích začali i hned vraždit polskou inteligenci. Od 1. září do 26. října 1939 provedli Němci celkem 764 hromadných několika tisícových poprav polských válečných zajatců. Polsko bylo obsazeno Německem. Část území obsadil Sovětský svaz. Vilno a přilehlý region byl přidělen fašistické Litvě a oblast Horní Oravy a Severní Spiše pronacistickému slovenskému štátu. V následujících letech museli Poláci čelit mimořádným zvěrstvům. Však také Polsko mělo ze všech států, které poznamenala druhá světová válka, největší procentuální ztráty obyvatelstva. Na závěr celého tohoto cyklu budu hovořit o obětech, ale nyní si řekněme, že Poláci měli 5 milionů 600 tisíc obětí, což činilo 16,07% celé polské populace.
I když například Sovětský svaz měl matematicky mnohem vyšší počet obětí, procentuálně tvořily ty oběti méně než Polsko, jenom 13,77%. Některé polské statistiky však uvádějí, že obětí bylo více, hodně přes 6 milionů. A někteří historikové se domnívají, že číslo zabitých polských obyvatel dosáhlo 6,5 milionu. V žádném materiálu hovořící o druhé světové válce by neměly chybět údaje o teroru, který byli obyvatelé nacisty obsazených zemí vystaveni. Poláci zažívali jedno z nejterorističtějších období na světě vůbec. Po obsazení Polska uplatňovali Němci vůči Polákům brutální politiku teroru, odnárodňování a germanizace. Ta byla vykonávána zejména jednotkami SS Totenkopfverbände a Einsatzgruppen. Denně docházelo k mnoha popravám polských vojáků, a to i těch, kteří se vzdali, civilních osob, a zvláštní pozornost byla věnována polské vyšší šlechtě a především inteligenci. Například v rámci operace Tannenberg, která se týkala právě likvidace polské inteligence, bylo do 25. října 1939, tedy za necelé dva měsíce po vpádu, zavražděno mezi 20 až 24 tisíci Poláků. Toto rozmezí je dáno tím, že se nikdy přesně nepodařilo dohledat, kolik skutečně bylo Poláků popraveno, protože ani zápisy Němců, ani polské strany nebyly vedeny příliš pečlivě. Po této akci následovala i hned další s názvem Inteligence, při níž bylo zavražděno přes 400 tisíc polských intelektuálů. A opět nebylo možné se dopočítat přesného čísla. Polsko přestalo existovat. Podobně jako Československo, a území pod německou správou bylo pojmenováno generálním guvernementem. A opět pokračovaly hromadné popravy, které měly zastrašit obyvatelstvo, aby nepomýšlelo na odpor. Zvláštní a samostatnou kapitolou německého teroru byly exekuce polských rolníků a ničení polských vesnic. Zároveň bylo z území, které bylo učeno ke germanizaci, to znamená k osídlení německými obyvateli, v tomto případě rolníků, byly desetitisíce vesnického obyvatelstva povražděno a stovky tisíc lidí bylo vyhnáno. Ti, kteří museli odejít do nehostinných míst, na tom ovšem při té hrůzem byli mnohem lépe, neboť další stovky tisíc Poláků byly nasazeny na nucené práce, při kterých většina lidí zahynula. Ještě hůřem na tom bylo velké množství Židů, kteří na polském území žili. Právě zde, z polského území, se vžil název Holokaust. A já si myslím, že si holokaust zaslouží, abychom se na něho podrobněji podívali. Správně psané holocaust pochází z řečtiny, kde to znělo původně jako holokauston a znamenalo to celopal, tedy všechno spálit. Tedy oblast ohněm spálená se vším živým, co se tam nacházelo. Holokaust byla nacistická politicky systematického státem provozovaného pronásledování a hromadného vyvražďování lidí židovského původu. V širším slova smyslu se nyní bere slovo holokaust nejen pro milionové vraždy, ale počítá se do toho slova i celý nacistický persekuční systém věznic, káznic, táboru jako celku, tedy v podstatě lze říci, že názvem holokaust je míněná nacistická persekuce všech etnických, náboženských, ale i politických skupin obyvatel Evropy. Do systematického vyhlazování spadali komunisté, sociální demokraté, svědkové Jehovovi, ale i všichni tělesně či duševně nemocní lidé, homosexuálové, samozřejmě Židé, cikáni a Poláci a Rusové a všechny národnosti v bývalém Sovětském svazu. V rámci genocidy Židů se uvádí, že bylo po celé Evropě vyvražděno kolem 6 milionů Židů. Ovšem někteří badatelé jsou názoru, že toto číslo je samotnými Židy z pozdějšího Izraele nadnesené a domnívají se, že nacistickému řádění padlo kolem 4 milionů lidí židovského původu.
ale ať už je pravda, kde chce, a ať plčí počet ten anebo ten, pravdou je, že Židé byli nacisty obzvláště systematicky pronásledováni a vražděni. Pokud budeme chápat pod pojmem holokaust nacistickou persekuci jako celek, dojdeme k tomu, že nacisté vyvraždili až 17 milionů civilních lidí. Pojmenování holokaust nebylo v době války, ani těsně po ní běžně užívaným pojmem. Prvním, kdo tento pojem použil pro nacistické vyhlazování Židů, byl nositel Nobelovy ceny míru Elie Wiesel, ten žil v letech 1928 až 2016, který to popsal ve svém románu Noc, který vyšel v roce 1958 ve smyslu holokaust jako zničení ohněm. Nicméně byl tento termín veřejnosti prakticky neznám, krom těch, kdo tuto knihu četli. Ale vše se změnilo až v roce 1978, kdy americká televize uvedla seriál s tímto názvem, tedy Holocaust, psáno C. V posledních letech je situace taková, že například izraelský státní ústav Jad Vašem a řada židovských historiků stahují pojem holokaust především na vyvražďování Židů nebo jiných etnických skupin označených jako rasově méně cenné. Obecný konsenzus nad rozsahem pojmu holokaust však neexistuje. Někteří významní Židé z těchto důvodů preferují pro genocidu svého národa za druhé světové války hebrejský výraz Shoah, což znamená záhuba nebo zmar. Abych byl v tomto ohledu přesný, když už jsem zmínil o holokaustu Židů, který byl též součástí nacistického konečného řešení židovské otázky, musím se zmínit i o dalším nadstátním národu, a to Slovanech. I oni se ocitli na seznamu těch národů, které musí ustoupit německé snaze o životní prostor Lebensraum. Plán na zničení Slovanů se nazýval Generalplan Ost a vypracoval ho Himmler. V něm se počítalo, že po vítězné válce proti Sovětskému svazu by Slovany, co by pod lidi, vystěhovali nacisté za Ural, přičemž většinu takzvaně negermanizovatelných Čechů, Poláků, Ukrajinců, Bělorusů a Rusů by rovnou zlikvidovali. Ti vystěhovaní za Ural pak měli pro Němce pracovat doslova jako otroci. Vedle systematické likvidace Slovanů mělo dojít i k takzvanému vyčištění evropského genofondu, což znamenalo fyzicky zlikvidovat všechny postižené ze všech dobitých zemí. V samotném Německu se s likvidací takovýchto lidí započalo masově již v roce 1939 a veřejně se s tím přestalo v roce 1941, především po protestech katolické církve, která s nacisty, včetně tehdejších dvou papežů, Pia XI. A Pia XII. Jinak, otevřeně spolupracovala. Likvidace tělesně a duševně postižených lidí však skrytu pokračovaly až do konce války. Ale vraťme se do Polska, okupovaného z větší části Německem a z menší části Sovětským svazem. V Polsku po celou dobu války, tedy okupace Polska, dokázalo ke zničení celých oblastí v některých částech Polska. Po válce byla celá velká území, kde nestála jediná vesnice, jenom ruiny či polorozbořené trosky domů. Vždyť Varšava byla po konci války z 95% zničena. Ani na polském území, okupovaném Sovětským svazem, se Polákům dobře nežilo. Tragický osud postihl zajaté polské důstojníky a příslušníky inteligence v sovětské okupační zóně, kteří byli povražděni v rámci tzv. Katyňského masakru. Byť se za něj po rozpadu Sovětského svazu Rusko oficiálně omluvilo, nejasnosti kolem tohoto masakru však panují nadále. Mělo se tak stát v roce 1940 a mělo být povražděno přibližně 22 tisíc mužů, zejména polských důstojníků a inteligence. Vraždění mělo probíhat souběžně na třech místech. V samotné Katyni, pak v Kalininu a potom v Chartově, kde bylo zabito přibližně 15 000 mužů. Na řadě dalších míst však bylo po menších skupinkách povražděno dalších přibližně 10 000 polských mužů. Celá akce měla probíhat v roce 1941.
V řadách obětí byl například i bratr premiéra exilové polské vlády, generál František Sikorsky, Ksawery Czernicki, což byl polský admirál, anebo Jakub Wajda, otec známého hollywoodského režiséra Andřeje Vajdy. V listopadu 2010 ruská státní duma schválila rezoluci, která prohlásila, že katyňský masakr byl zločin provedený na přímý příkaz Stalina a dalších sovětských funkcionářů. V roce 2011 označil katyňský masakr za zločin i tehdejší ruský prezident Dmitrij Medvěděv. Musíme ovšem na paměti mít i fakt, že mezi Poláky a Rusy vládlo 1000 let otevřené nepřátelství a téměř až do přepadení Polska nacisty se polská diplomacie snažila uzavřít s nacistickým Německem smlouvu o společném útoku na Sovětský svaz. Takže v době Katyně bylo Polsko nepřátelským státem, což ovšem nic nemění na tom, že Katyň byla a navždy zůstane černou skvrnou na válečném úsilí tehdejšího Sovětského svazu. Na druhé straně je nutno mít na paměti i současný stav, kdy polské vedení státu dává okatě najevo svou přízeň USA. Vždyť Polsko samo požádalo o vznik další americké vojenské základy na svém území, mimo tu jednu, kterou chtěli Američané. I když všem lidem na světě je známo, že USA vyvíjejí snahu napadnout Ruskou federaci, o čem svědčí nejen stále nové a nové vojenské cvičení na hranicích Ruské federace, ale téměř 200 vojenských základen USA v prstenci kolem Ruské federace. I z tohoto pohledu v rámci objektivity je nutno se na katyňský masakr dívat i dnes. Zkrátka, nic není černé nebo bílé. Ještě dříve, než se pustím do další fáze druhé světové války, je nutné se vrátit k nám domů a podívat se na události v protektorátu Čechy a Morava. Tento protektorát byl zřízen okamžitě druhý den po obsazení zbytku Československa a jednalo se fakticky, jak jsem již říkal, o porušení Mnichovské dohody nadiktované samotným Hitlerem, ale i tím pádem k nelegální anexi našeho území. Na rozparcelování bývalého Československa po odtržení fašistického Slovenska se podíleli též Poláci a Maďaři. Všichni se na nešťastný stát vrhli jak supové a chtěli jen kořistit. V protektorátu, tom, co zbylo, po Sudetech, žilo okolo 7,4 milionů lidí, ale takzvaná autonomie dlouho nevydržela. Již 16. září 1940 bylo území protektorátu oficiálně připojeno k říšskému celnímu území a veškerou zahraniční politiku zcela převzala Německá říše. Po celou dobu protektorátu byl hlavou tzv. Státní prezident, který byl ale plně pod vlivem vůdce Adolfa Hitlera a potřeboval jeho důvěru. Ten jej mohl také kdykoliv a bez vlivu protektorátní vlády odvolat. Byl to Emil Hácha. Faktickou moc v protektorátu měl ale říšský protektor v Čechách a na Moravě, který jako zástupce vůdce potvrzoval členy protektorátní vlády, ale mohl vydávat vlastní nařízení nadřazené státním zákonům a také mohl veškerá nařízení vlády vetovat, stejně jako protektorátní zákony. Mohl též měnit soudní rozhodnutí, vydávat své vlastní rozsudky, zkrátka protektor byl neomezený vládce v Čechách a na Moravě a vláda byla jenom sbor tajtrlíků. Sice jsem protektory jmenoval již v cyklu o okupaci, byl speciální cyklus, ale pro osvěžení z paměti se je zopakujeme. Prvním protektorem byl Konstantin von Neurath, a to od 18. března 1939 do 27. září 1941. Po něm nastoupil katan českého národa Reinhard Heydrich, ten nastoupil 27. září 1941 a zemřel po atentátu československých parašutistů z 27. května 1942. Poté byl protektorem Kurt Dalaugy od 27. května 1942 do 20. srpna 1943. On to byl, kdo byl podepsán pod více než 6 000 rozsudky smrti nad českými občany po atentátu,
za což byl po válce v Československu odsouzen k trestu smrti provazem a popraven. Posledním protektorem byl Wilhelm Frick, a to od 23. srpna 1943, pravděpodobně do 8. května 1945, kdy byl Národním výborem sesazen. Velikou moc měl i sudetský Němec, nebo spíše sudetský Čech, neboť byl československým občanem, Karl Hermann Frank, který se na likvidaci českého a moravského národa též výrazně podílel, byl státním tajemníkem a pro své zločiny proti československému národu byl i on po válce odsouzen k trestu smrti provazem a popraven. V protektorátu byla kromě NSDAP povolena jen jediná česká politická strana, a to bylo tzv. Národní souručenství, a jejími členy museli být všichni muži v Čechách, na Moravě a ve Slezsku, a to povinně. Zkrátka každý člen, každý muž v protektorátu byl zároveň povinně členem strany Národní souručenství. Ženám členství povoleno nebylo. Ovšem toto členství však bylo pouze formalitou, protože z toho profitovalo pouze velmi úzké a pronacistické vedení strany a na členy, tedy na muže, se vůbec nemyslelo. Lze říci, že to byla jenom fraška, aby to vypadalo, že i v protektorátu normálně funguje politika a že všichni čeští muži jsou proněmečtí. Samozřejmě to byla lež nacistů. Od prvního dne obsazení zbytku našeho území u nás byla porušována všechna přijatá světová usnesení o lidských právech. Okamžitě byli pochytáváni a popravováni nebo posíláni do koncentráku všichni političtí odpůrci a okamžitě nastalo vyvražďování Židů, což trvalo do konce války. Při akci Mříže začala hned 15. března 1939, začalo zatýkání všech odpůrců, byli zatčeni všichni komunisté, kteří nepřešli do ilegality a neutekli anebo neodešli za hranice, byli zatýkáni i všichni němečtí antifašisté, kteří raději po Mnichovu odešli spolu s tisíci vyhnanými Čechy do vnitrozemí. A téměř okamžitě v zemi nastal také proti nacistům odpor. Začal tím, že lidé bojkotovali vše německé, od filmu, rozhlasového vysílání až po výrobky. Prvním výrazným protiněmeckým vystoupením byla pouť na Říp 30. dubna 1939. Zúčastnilo se jí téměř 100 000 lidí a následovaly další akce. V květnu bylo protiněmecké vystoupení v chrámě svatého Víta, u hrobu Františka Palackého nebo při převozu těla Karla Hynka Máchy z Litoměřic na Vyšehrad. Podobných akcí ale bylo víc. Vzpomenu jen na několik dalších. Bylo to protiněmecké vystoupení na vrchu Křemešník na Pelřimovsku, na svaté hoře u Příbrami, u svatého Antoníčka nad Blatnicí, na Budči v Březových horách. Akce byly i na Moravě. Například v květnu 1939 se v Moravské Ostravě sešlo u příležitostní dne matek na 80 000 lidí nesouhlasící s okupací. Další manifestaci proti Němcům byly oslavy výročí upálení mistra Jana Husa. U Domažlic se poutě ke svatému Vavřinečku 13. srpna 1939 účastnilo více než 100 000 lidí. Zde vlastenecky a protiněmecky vystoupil statečný katolický kněz Tylínek a monsignor Stašek. Oba byli okamžitě zatčeni a posláni do koncentráku. Poslední protiněmecká akce se konala 20. srpna 1939. Byla to velká protiokupační pouť na Hostýně, ale po ní byly však již další poutě a shromáždění pod trestem smrti zakázány. Češi se ale nevzdávali. 18. října 1939 u příležitosti vzniku Československa se v Praze konaly velké manifestace. Ale nejen v Praze. Konaly se téměř ve všech českých, moravských a slezských městech. Ta pražská demonstrace byla brutálně rozehnána gestapem za pomoci střelby. Byl zabit dělník Václav Sedláček. Na toho se dnes již vůbec nevzpomíná. Několik lidí bylo těžce zraněno a mezi nimi i student Jan Opletal, který na následky střelného zranění dnes 11. listopadu 1939 zemřel. Pohřeb, konaný 15. listopadu, se opět stal ohromnou manifestací proti německé okupaci. I tento pohřebný
poklidný průvod, kterého se zúčastnili 10 000 lidí, byl gestapem, ale i českou policií brutálně rozehnán. A na osobní příkaz Adolfa Hitlera pak byly dnes 17. listopadu 1939 přepadeny vysoké školy, studentské koleje, kde nacisté zabili a zatkli stovky studentů. A téhož dne byly na 3 roky uzavřeny všechny vysoké školy, i když toto opatření platilo poté až do konce války. V činnosti zůstaly pouze vysoké školy německé, tedy Německá univerzita v Praze a Německé vysoké školy technické v Praze a v Brně. Vedoucí představitelé revoltujících studentů byli zatčeni a okamžitě popraveni. Stovky českých studentů byly poslány do koncentračních táborů a střední školy podléhaly přísným německým kontrolám a mnohé z nich byly také uzavřeny. A vznikl ilegální odboj. Československý odboj v letech 39 až 45 je též nazýván druhým odbojem. Tím prvním byl odboj předcházející vzniku samostatného Československa. Toto odbojové hnutí se začalo formovat hned v březnu 39 s tím, že 16. března se sešlo několik prvorepublikových důstojníků a dohodlo se na předávání informací k především Velké Británii, které se tehdy všeobecně věřilo více než na nicovaté Francii, a to i přes Mnichovskou zrádu. Tento druhý odboj se ale dědí na domácí, působící na území protektorátu, a zahraniční, působící v zahraničí. Domácí odboj se dále dělí na komunistický, k nejvyšší akvizici nebo aktivizaci tohoto odboje došlo ale až v roce 1941, a takzvaně podle současné terminologie na odboj demokratický, tedy nekomunistický. Zahraniční odboj je dělen na východní a západní. Toto dělení ovšem až dílem poválečných historiků, protože tehdy se to tak vůbec nebralo. Tehdy se čestní lidé neohlíželi na to, zda je někdo komunista nebo demokrat, ale združovalo je jediné. Boj proti vraždícímu nacistickému monstru, proti německým okupantům. Nejprve se podívám na zahraniční odboj. Hned z počátku roku 1939 odcházelo mnoho převážně mladých lidí do zahraničí, protože čekali a oprávněně, že se republika proti nacistickému hitlerovskému Německu neubrání a chtěli se zapojit do aktivního boje proti němu. 17. října 1939 vznikl v tehdy ještě svobodné Paříži Československý národní výbor v čele s Edvardem Benešem. Snažil se, aby demokratické státy anulovaly Mnichov. Marně. Po pádu Francie se přesunul do Anglie, potom do Spojených států a zpátky do Anglie, kde vznikla československá exilová vláda. Ta byla v roce 40 uznána prozatímně a v roce 42 pak definitivně, a to všemi velmocemi. Londýnské ministerstvo obrany pak provádělo řídící a organizační činnost odboje v protektorátu. Komunistické zahraniční vedení odboje sídlilo v Moskvě a v jeho čele stál Klement Gottwald, Rudolf Slánský, Jan Švérma a Václav Kopecký. Zpočátku až do přepadení nacistickým Německem Sovětského svazu byla tato skupina spíše exilovou, protože Kominterna a Stalin považovali střetnutí evropských států za imperialistickou válku a odmítali jakoukoliv podporu odboje proti Německu. A není se co divit. Vždyť až do útoku na Sovětský svaz Stalin věřil, že Hitler dodrží pakt Ribbentrop-Molotov. Od druhé poloviny roku 1941 však se i tato skupina našeho zahraničního odboje velmi aktivizovala a plnila podobné úkoly jako londýnská vláda, se kterou byla v častém styku. Avšak její zaměření se posléze obrátilo na podporu československých jednotek v Sovětském svazu a na podporu domácího odboje proti okupaci. Československá armádní skupina Ludvíka Svobody vznikla především zásluhou politické podpory Gottwalda a dalších. Doma v protektorátu vznikla, a to velmi krátce po Mnichovu, odbojová skupina Politické ústředí, která vycházela z toho, že za čas bude obsazen i zbytek Československa. A tato skupina poté aktivně proti okupantům bojovala. Další skupinou byl výbor, petiční výbor Věrní zůstaneme, který navázal na výbor na podporu Španělska při občanské válce.
Českoslovenští bývalí vojáci založili v březnu 1939 obranu národa a na podzim roku 1940 bylo vytvořeno ústřední vedení odboje domácího, které si vytklo za cíl sjednocení domácího odboje a koordinaci akcí. Ale o tom, vážení posluchači, jak pokračoval domácí odboj a i o tom, jak se vyvíjela druhá světová válka, si řekneme zase až.